Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u dalšího videa. Máme středu, tak jsme na GeoGuessru a dáme si opět soutěž s živými lidmi, nebo spíš proti živým lidem. A čekají nás tady, jak můžete vidět, tři mapy, tyhle ty budou se rozbíhat až další den, takže to ne. Ale čekají nás tady City Streaks ve městech, Battle Royale Countries na mapě Urban World, což znamená, že budeme ve městech. No a Battle Royale Distance na mapě 198 hlavních měst světa. To znamená, že tohleto je mapa, která... teď nevím, jestli jsem ji hrál tady na video. Možná jo. Každopádně je to velice zajímavá mapa a já se hodně těším na to, jak to dopadne. Je teda problém, že tahle mapa má jenom 198 lokalit, což znamená, že když to někdo hraje hodně často, tak už jde na jistotu. Už to má prostě v hlavě uložené. Ale k tomu se dostaneme. Pojďme si dát na začátek City Streaks. Máme dva životy, trvá to 8 minut, což je docela dost. Tak uvidíme, kolik lidí se stihne přihlásit. Zatímco na ty Battle Royale, ať už Countries nebo Distance, se většinou tahle fronta zaplní velice rychle, tak na City Streaks to trvá. Nevím proč, jestli se lidem nechce hrát tenhle formát. Ha, tak výborně. Už se rozběhl odpočet, teď hlavně, ať se nikdo neodhlásí a můžeme to zkusit. A tak, jeden člověk se odhlásil, což mi nedělá radost. Přitom tady evidentně čekal dlouhou dobu, byl tady ještě přede mnou. Bohužel, no. Čekal tak dlouho a teď už zbývalo jenom pár sekund. No tak. No, výborně. Teď hlavně, ať se nikdo neodhlásí. Protože znova čekat se mi už nechce. Možná se ještě někdo přihlásí, uvidíme. A pokud ne, tak i ve čtyřech to bude zajímavé. Tak pojďme na to. Hohoho. Jo, já jsem si nestlumil zvuky. No, tak to se omlouvám. CA. Tak to bude Kalifornie. LA. Románia. Tak, kurek. Divided Highway. Spojené státy mají tady jenom jedno Houston. Jo. Mají tam jenom jedno město Spojené státy, tak to je pak jednodušší. Wow. No, tak tady jako něco v Evropě asi. Marseille, Porto, možná Brusel, ne. A
Amsterdam. Sankt Peterburg. Podle vlajky. Sice byla splihlá, moc toho tam vidět nebylo, ale... Výborně. Tak. Super, černo. Krásná. Fail to road. OK. Super, a co teď? No to je fajn, že se ti nepodařilo načíst panorama, ale jako já chci jet dál. Ty jo, tak jako mám obnovit stránku nebo? To je super. To je fakt super tohleto. Takže já nevím, zkusím třeba Singapur. Melbourne. Hanoj. Takhle jsem se zbytečně musel připravit o odpověď. Mexiko. .mx webová adresa. Tak klikni. Cedule. Žluté SPZky, španělština. No, Moskva. Ty názvy zněly maorsky, takže poměrně jednoduché. Jo. Nesedí tak do Nizozemí. Jo, tam se toho nebojí a navíc tyhle ty pruhované sloupky. Takže, letiště. Centro Terminal de Carga Internacional. Fuf. Bogota. Gr. Takže jdeme do Řecka. Šup. Lima.
Hledal jsem něco chudého, no ale tohle mě nenapadlo. Divočáci. Že by Singapur? Jo. Zatím bych řekl možná Polsko. Bockhaus Service. Jo. Takže Berlín. To Polsko úplně není. Patria, co pak máme tady? De Cordoba. Ekvádor. Cordoba, Argentína, aha. No. Tak tady se teda přiznám, že netuším. Už to asi nevím. Dobrý, ale vyhrál jsem. Mám zlatou medaili. Postoupil jsem do metropolitní divize Tier 4. No a první dnešní úspěch, dalo by se říct. Můžeme jít na Urban World Countries Pinpoint. Máme jenom dva životy. Na to je potřeba dávat pozor při typování. Jenom jednou se vlastně můžu splést. To je docela drsné. Tak, výborně, už to běží. Sice se tady teda čekalo trošičku déle než na Battle Royale, klasicky, ale nic hrozného. Rozhodně kratší čekání než na City Streaks. Ten má teda hodně vysokou úroveň podle všeho. Tak jo. San Miguel. Jo. Že bych si byl teda úplně jistý, se říct nedá. Jo. Francouzská vlajka? Jsme ve Francii, to ne snad. Jo? Teda na první pohled mi to nepřipadalo příliš francouzsky, ale myslel jsem si, že budeme tak Jižní Amerika nebo tak někde. Brazílie? Servisos. Zase to co s ocáskem. Tak. Ne.
Španělsko přímo. Jejda. A si to dáme ještě jednou. No, mě nenapadlo, no. Španělsko nebývá tak často. Většinou, když je to nějaká španělsky mluvící země, tak je to Latinská Amerika. Ale honilo se mi to hlavou. Výborně, jsme čtyři, můžeme hrát. Třeba tady uspěju víc. No jo, tady se přidalo hráčů, jejda mane. Farmácia. A ten Sao? Viděl jsem dobře? Brazílie? Portugalsko? Jo. Yeah. Ještě, že těch portugalsky mluvících států, když možná v Africe ještě nějaký. Neviděl jsem rift na obloze Senegal. To je taky známá meta. To už. Na tom člověk moc nezíská dneska. Ale možná to vyřadí dva hráče. Tak je nás šest. Nebude tam vlajka nahoře? Ne, to jsou jenom vysílače. Červená hlína. Kampala River. Uganda? Kampala Water teda, ne River. Navíc i to auto, které jezdí v Ugandě, je takové poměrně typické. Tyjo, kde tohle jezdí? Páre. Nápověda není. Dominikánská republika. Já jsem věděl, že je to něco v té oblasti. Zkusil jsem. Dominikánská republika, no. Tak ještě jednou. Zkusíme to ještě jednou. Ježišmarja, to je level. A ještě je navíc v tom, že se mu daří. Má plamínek. Tape error. Ta Dominikánská republika mě mohla napadnout. Ale ne strašně málo kdy.
Uhanovej. Ještě jsem teda přemýšlel nad Novým Zélandem, ale zkusil jsem to. Vyšlo to. Hele, tady už jsme jednou byli, ale tohle si pamatuju, akorát nevím, kde to bylo. No, já a moje paměť. Teď se to krásně ukazuje. Japonsko nebo Korea? Uf. Ale já jsem mezi nejlepšími třemi. Jsem si ani nevšiml. To bude Thajsko, že jo? Je to Thajsko. Mám bronz. To zatím beru. A zkusím ten distance battle. Případně se k tomuhle můžu ještě vrátit. Kdyby náhodou. Tadle vlajka. Oceánie. No tak, vzpomeň si. Šalamounovy ostrovy. Možná. No, tohle je možná hlavní město Honiara. Zatím mě nikdo nepředběhl. Teď až o 2000 kilometrů, takže Šalamounovy ostrovy to nejsou. Ale myslím, že bych měl přežít. To bylo. Byly Marshallovy ostrovy. Aha. No. Melgar. Oficiální Transmilénio. Urbano, Etip, no hele, žluté SPZky, a zkusím Bogotu. Koukám, že jsem docela blízko. Ostatní taky typovali Bogotu, protože někdo tam byl 4 kilometry, teď je za mnou o kilometr. 11 kilometrů, to není špatné. Byl ještě trošičku víc od centra. Tak a tohle vypadá, že by snad možná mohla být Praha. Síla mám, no. Ty jo, tohle to je IP Pavlov. Žitná IP Pavlova. Aspoň myslím. Možná jsem teda víc tady na sever, ale. No, ale. Docela se to tam kolem mě rojí 568 metrů. No, jsme blíž k té severní straně, čili bychom byli někde tady, jak je to P asi, no. To už nechám. Tak jsme se podívali do Prahy.
21 metrů. No, zhruba tak, jak jsem říkal, tak bylo to P. A to je v pohodě. Tyhle taxíky, ty vím, že někde jezdí. Cine Reality. A to není Tokio. Já mám pocit, jestli my nebudeme v Singapuru. Nebo taky ne, že jo. Ale mám docela dost tipů, takže se můžu ještě zachránit. Jo, takže musíme zkusit Tokio. Taky ne, Tajvan. Tajvan. Dobrý, trošku jsem tam teda lítal jak nudle v bandasce, ale... To bych měl přežít, myslím. Dobrý. No, nebyli jsme zas tak daleko. Až na ty první typy. Tak, co pak to tu máme? Togo? Togo. Togo. Lomé. Někde tady. Pět metrů mě předběhl. Ale to se nebudu teď přetahovat, protože si myslím, že bych měl zvládnout. Pošetřím si nějaké tipy. Jedna celá tři kilometru, no. Někdo to píchl do moře, koukám, že typoval z větší dálky. Tak. Google, Korea, pravděpodobně Seoul. Šestset metrů. Super. Huhuhu. No. Hezky jsme to vybrali všichni. Maledivy, pokud se nepletu. A teď je teda ještě najít. Tyjo. Maledivy. Kde mají hlavní město? Není náhodou Malé hlavní město? Malediv? Gan? Malé. Takže tady budeme. Vyhrál jsem.
Tak to mám radost. To mám radost, to se povedlo. To se povedlo a myslím, že si můžeme dát ještě jednou tu prostřední mapu. O, Continental Division Tier 4. Takže jsem postoupil do nové divize. Kontinentální divize. Wow. Samozřejmě mám radost a on byl někde na... jsou... Spratly Islands, to vůbec... to mi vůbec nic neříká. Asi součást Filipín možná. Každopádně já jsem byl 453 metrů od správného místa. To je super. Tak si pojďme dát ještě jednou Urban World, což bude teda asi poslední dnešní pokus. Uvidíme, jak se mi zadaří. Už tam mám bronz. A třeba to zlepším. Nebo zhorším. Třeba mě přeřadí zpátky do nižší divize. Kdo ví? Ale každopádně tohle bude dneska poslední hra, protože ve všech třech hrách jsem zůstal na bedně. Dvě vítězství, jeden bronz zatím, může se to změnit ten bronz, ale při nejhorším to bude tohle zmíněné skóre. No zatím to... působí... leh... co to bylo? Rusko? Chtěl jsem říct, že to trošku připomíná Bulharsko. Jsem si nemohl vzpomenout, jak se ten stát jmenuje. Už jsem chtěl říct takové to pod Rumunskem, ale pak jsem si nakonec stejně vzpomněl. Rusko to není. Bulharsko? Ještě je teda možnost, že to neuhodne nikdo, ale tomu nevěřím teda. Že bych měl takovou kliku. Těch států bude postupně ubývat. Černá Hora, Severní Makedonie. Tyjo, že bych přežil. No, Severní Makedonie, přežili jsme. Jdeme dál. Neuhodl to nikdo. Super. Mexiko možná? Výborně. Tak. Ruffin Barbers Exchange, City of Westminster. To bylo rychlé.
Pak jsem skončil. A spadl jsem do nižší divize. Výsledek jsem nevylepšil, že myslím, že jsem skončil zase bronzový. A co to bylo? Uruguay. No nic. Každopádně máme 2 zlata, 1 bronz. Myslím si, že docela dobrý výsledek. Mockrát vám děkuju za to, že jste se dívali. A pokud se vám video líbilo, tak budu rád, když mu dáte palec nahoru. Případně se můžete přihlásit k odběru. Systém vás potom upozorní na všechna nově nahraná videa. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.